Milí lvi, především lvice budou mít nádherný březen. Znovu tu je hodně ženské energie, která je nejen silná v realizaci svých plánů a opravdu ožívá pod tím prvním jarním sluníčkem, ale hlavně je vedena velmi silně intuicí. Kolo osudu pak už jenom dokresluje tu sílu březnovou, která může velmi zahýbat životem, přinést nové plody, děti života. A skoro z toho mám pocit, že pro lvy je tohle snad jeden z nejlepších měsíců vůbec za poslední čas, možná i roky. Tak výrazné to je. Možná to jsou šance zhmotnit své sny, nakročit tam, kam potřebujete, protože právě v březnu vám osud ukáže, co a kam potřebujete. Dobře promýšlejte, abyste ten nával nadšení a radosti ustáli, protože konec měsíce je tady už o takové zásadní otázce, jestli to vůbec všechno bylo správně. Nejenom toho totiž může být moc, nebo se mohou ozvat staré zvyky, bolesti a rány a zavolat vás zpátky. Prostě karta ďábel, pochybnosti, vnitřní zžíravé pochybnosti, živené po nejvíce pocitem, že vám chybí nebo bude chybět odvaha na to všechno, k čemu jste si nakročili. No, koukejte se s tím lvy a lvice pořádně poprat, protože za to rozhodně to všechno, co se v březnu uděje, stojí. A po krátkém odpočinku načerpáte i tu odvahu, která možná dočasně bude oslabena. Je tady totiž nepopiratelný fakt v tom všem. Změny a nápady, které vám v březnu tak náhle přichází, jsou sice fajn, ale potřebují čas na realizaci, možná nepůjdou do finále a do odměny tak rychle, takže možná ten začátek měsíce můžete trochu přepálit, ale nejsou tam u toho žádné ztráty. Jenom tak ten pocit toho, že se musím přece jenom na chvíli zastavit, abych doplnila síly. Nebo také můžete zjistit, že potřebujete k ruce pomocnou sílu. Nebo přece jen ještě přejít nějaký ten vlastní most nad řekou strachu, překročit vlastní stín, vyhodit ty odpadky ze svého života. A to všechno vyžaduje ještě úsilí. A takže vzpomeňte si na začátek března. Vzpomeňte si na svou intuici, na to, co se vám dělo, na tu chuť žít, na to, jaké nápady jste měli a znovu se do toho všeho vrhněte. Život není jen o věčném nádechu, ale také o výdechu. A o krátkých okamžicích, kdy se dech zastavuje, aby si odpočal. Osudové změny a situace v březnu totiž lvům snímají ze hřbetu obavy, neúspěchy a samotu. Hodně toho vyklízí, ale tahají za nohu zároveň zpět do těch navyklých škodlivých situací, protože oni byly přece tak důvěrně známé. Tahle křižovatka a váhání je pak mezi návratem zpět a mezi nepohodlím porodních bolestí něčeho nového. Tak já vám na to všechno přeju. Hodně sil, krásný březen.